lidi, dneska si hrajeme Fortnite Battle Royale na mobilu. Koukneme se, co je v shopu. Co znám. K. Giga Missile. K. Giga Missile. Tak jo, to já to znám, přešpik. Ten řepeš. Znám, nový skener. Přezražený. Nechápu. Jo. To je. Zajímavý jméno. To je jednou zase. Tak. Zajímavý. Tak je to přejdu. Boty. Dobrý. Můj účet. Tak. Tady skiny, dividery, emoty. Tak. Tak jdem na to. A už je došla. Jednoduchý, ale mám aimbot. Takže jakoby to jednoduchý. Ale při pumpě to myslím trochu trvá, než to vystřelí. Ale jinak při rychlých, tak ne. To je hnedka. Yes. Už jdem na to. Tak jo, už jsme tady. Ze začátku mám lagy. Tak. Hop. Bank. To jsem neviděl, myslím. Lagy, dobrý. Pistol. Sakra. Ne. Vidíte, aimbot, nic nedělám. Tak, letíme. Můj oblíbený spot jsou benzínky. Takže letíme benzínku. Kde je nějaká tamhle? Počkám. Tak, letím. Uvidíme, co dopadnu. Tak nic. Letím. Sakra, letí se mnou celá, protože vůbec nebudu. Se dám. Doufám. Já tady doufám. Má lepší spot než já. Já tady mám zaměr celá pro pumpu. Tady vyskočím. Bang. To je zbraně, tady mám aimbot. Hej. Vůbec ne. Pojď. No, jsem asi moc kvůli lada. Yes! Pisolka. To je ta špatná. Pumpa. Tohle jsem se všem. Je tam třeba, kde tam půjdem. Hop. Ale když před něčím tohle, nebo odevřem. Mám to pro mě za 5 sekund potom miníčka, ale to se dá dělat. Možná chále. Fajn. Dobrý.
Tak, zastavím se. Já budu platit. No tady nic. Ale ukážu vám, co mám. Nepadat. Ale co jiného. Tak, padně. Hodím tohle. Koukejte. Postavím přesunka. Takto. No, nevadí. Zkusíme to zase. Tak. Ne, škoda, nevadí. Když se někdo kouká, tak to jde. A vy se koukáte na tohle video, takže to nejde. Ten zábel tam furt fajtí. Já půjdu vyfajtit. Nápečka mám. Je tady double pumpa, že jo? Není. Je pěkně blbý. Beru healy a jdu asi pro to cápečka. Big shield. Ale z toho vypadnou asi minička. Jo, minička. Vadí. Mám se biga. Tak, pumpa. Sakra. A co mi nevzal? Vzal. Nezmizela pumpa. Ještě, že mám tuhle. Hej, dobrý. Tady je pumpa. Dobrý, mám ji. Kábel tam je. Což fistik? Můžu? Tak, yes. Pojď. Yes. Mám fistikáče. Teď cápek já se tady neviděl. Nebo nechápu, to se není. Na její zabíjení se... Vlastně. Takže vezmu tuhle. Jde. Dobrý. Bang. Pěkně. Tak. Jole. Paša. Dobrý. Tvoj. Epická pumpa. Nezlobím se. Vezmu. Já jsem tady jedna. A dám zabíjet. Ten cápek přede mnou, já se všechno vyfajtil. No, cápek tady je nový. A ne, vyzkouším tuhle, já nevím, co to dělá. Jo, mám na tom aimbot. Nestřelej. Nice. To je hodně opa. Běž. Dobrý. Tak. Vezmu si tohle. Pumpa lepší. A nechám si tohle. Tak. Kam ten cápek je tady všechny vyzabíjel, ne? Nevadí. Jdem asi semka. A to je jedno. Jde to označit. Tak. Jo. Nice. Asi cápek přede mnou už to tady všechno vylutil. Já jdu na Mark. Tady hnedka, nice. Mě snad dělalo práce. Mám tebe to? Nemám. Sebou. Mám. Dobře. Lidi fajtěj, ale já se jdu pro medailonek,
který nevím, co dělá. Je, no. Dobrý. No. Entering the Hive. Má tam být wave? Nevím. Tak. Otevřu si cestu. Chvíli nepotřebuju. Tohle. A nechám si tohle. Jde. Jde. To neoběknu. Nechceš tyka. Animal. Armáda. Tady to měl být ten animal. Kam? No dobré. Jo, on měl asi medailonek, myslím, že tuhle pumpu dosáhnete, když budete mít medailonek z té jedné gadget příšery. No ale nevadí. Dobrý, jsme tady. Pumpa. Takže lagy. Tak, dobrý. Skočím. Bang! A nedostřelil jsem asi. Letím. Jo, nice. Je tady jump pad. A můžu zaletět na stůl. Tamhle. Mě teďka napadl šílený nápad. Co kdybych doletěl až semka. Zkusím to. Kde pojede? Já nevím kde. Počkej. Kde je ten ostrov? Tamhle. No tak se počkám nakonec. Ale to bude zóna. No. To mi vychází, tak letíme. Nevím kam, ale letíme. No tam. No to je nejhorší to landing. No tam to je docela dobrý. Než letím. Tam mnou nikdo nepadá, ne cápek. Další cápek. Dva lidi se mnou letí, já jsem dám. Ta loď, Titanic. Tak. Už jsi zase tady, jo. A máš to. Vyňáku. Jde. Ale pí. Jo, no tak zábek už ubírá, já po něm jdu. Rychle. Daj blbec. Doprčit. Tak ne, fajn. To mi to líhne nedělal. Já to tady ne. Tak to se vyskáčeš. Jde. Když jak si sejmal, tak to není. Tady. Mejdak. Tak jo, může. Minigun.
Kde jsou další ty totemy, nebo nic tady. Ne, tady bych se zase upomněl spavnout další obyty, myslím, nebo když dělám všechny ty věci, tak by se měl spavnout bossa. To tady není boss, nic nedělá. Takže fake boss. Kde je? Kde jsou ty? A tady. Dva šlapy. Co bylo? By bylo podskoky. Tady zase slapa. Ten minigun celý extrémně řekla, nedává moc damage. Jo? Já nedáte ani sekundu. Hej, to dál. To byl vlastní zbraní. Na co se zalí? Ne, nesmí. Jo, nesmí. Jo, on umřel nás. Zabiju tady ty jeho podskoky. Asi se mi z toho vyjde tohle. Za mě. Tak. Tak, co tu máme? Jo, ten medailonek. Cože? No tak tu beru. Nice. Dobrý věci vpředu, tak. Tak. A že se ho vezmu, nevím, co dělá. A vezmu se ho. Tak. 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 Hej, vem ho. Ok, mám ho. Já běžím do prčic. Tak. Nechce mě někdo potkat. Nechce. Minigun, pumpa, tahle blbost, tahle je větší blbost. Tak. Chtělo by to auto. Hop. Tak. Jsem tady a potkal jsem tady co? Nebo on mě potkal? Aspoň na místě ani mě trplo. A najdu vlítnout. Třeba jdu ani vlítnout. Do pumpy mám extrémně moc nábojů. Čus. Tak. Hop. Tak. Skočím si semka. Tady není vlaku, no, škoda. Tady jsem kempel s kámošem, když byl vlak.
ničím. No, píkne tam. No, tady někdo někoho zabil. Doufám, že tam počáte. Tutaj náboj. To měl všechno plný, nebo třeba to vykaslal. Nejsem. Pojde. A najednou tady skočí a já jenom tou pumpu boom. Tak. Běž. Nejsem fajtí, tam jdu. Kde se fajtí, tak tam jdu. No. Jinak asi tak za... počkejte, já vyležu tu. No, chtěl jsem říct jenom za tak, nevím, 2 dny, den, zítra, nevím. Vydal si nový video, nevím. Uvidím, mi to vyjde. Letím do fajtu tady. No, tady vidím nepostavený. Tohle si spadlo. Budeme dělat, když nic nestalo. Ale tak čus, kaktus.